rozsvítilo sluníčko venku, co? Rozsvítilo, no. A nevím, ty jsi tam byla ve svítě? Jasno. Jo. Yeah, ty bys si chtěl foťák. No yeah. Jo. Jo, ti dám ty vidličky, počkej. Já mám zase jednou vidličky. Já tadyhle to si se jenom odkládám, abych mohla... Rozumíš to? Já jsem... to. Protože Jiří Trnka. A já mám právě...